mám tady otázku, proč jsem se rozhodla jet na retreat. A myslím si, že to přišlo v naprosto pravou chvíli, protože jsem prožívala hodně takový těžký období, kdy jsem jako nevěděla, co sama se sebou. A všechno mě štvalo a už jsem ani nechtěla vlastně žít a bylo to fakt takový už jako volání o pomoc. Takže ta nabídka, jestli nechci přijet, přišla naprosto v pravou chvíli. A měla jsem takové očekávání, že najdu v sobě třeba nějakou tu sílu, že najdu nějaký způsob, jak to všechno vyřešit. A myslím si, že jsem to tady našla. Takže jsem za to jako hrozně ráda, protože je to strašně dlouho, nebo po hodně dlouhé době, kdy jsem vlastně mohla úplně vypnout, kdy, nebo takhle, i když třeba jsem doma a mám volno, tak to neprožívám tak, jako když opravdu jsem úplně někde jinde, u moře, na krásném místě, s krásnýma lidma. Takže jsem hrozně ráda, že to bylo takhle hezký, jak to bylo. No a co se mi nejvíc líbilo? Mně se nejvíc líbilo, jaký se tady vytvořil kolektiv, protože z toho jsem měla velký strach, že přejedu někam, kde všichni budou hrozně pozitivně naladěný a budou prostě meditovat a budou 24 hodin jako denně sluníčkový. A bála jsem se, že to tady tou svojí náladou a negativitou a prostě tou neradostí ze života pokazím. Že to tady pokazím. Takže toho jsem se hrozně bála a takže mě příjemně překvapilo, že se sešli fakt krásní lidi, všichni jsme si neuvěřitelně sedli a i když jsem si jako myslela, že tady budeme jako záměrně meditovat, co jsme dělali, tak mi nejvíc dalo to sdílení těch příběhů s ostatníma, protože si myslím, že ta životní zkušenost je to nejvíc, co si jako můžeme takhle mezi sebou lidi předat. Takže mi hrozně dalo to, že jsem mohla slyšet příběhy ostatních a aniž bychom se nějak soudili, aniž bychom měli pocit, že ten druhej je třeba sebestřednej a mluvím dlouho o sobě nebo tak. Takže se mi nejvíc líbila ta parta, která se tady sešla a věřím tomu, že nám to přátelství vydrží, i když se vrátíme zpátky. Potom se mi líbilo to, že vlastně jsem poprvé dělala nějakou vědomou meditaci a vedenou, protože jsem se pokoušela meditovat už několikrát a nikdy mi to nešlo, protože mě moje myšlenky úplně zžíraly a představa, že sedím 40 minut a soustředím se sama na sebe, pro mě byla vlastně dost děsivá. Takže jsem hrozně moc ráda, že jsem tohleto jako zvládla. A jsem jako příjemně překvapená a hrozně ráda bych to aplikovala i do svého života. No a byla jsem taky hodně překvapená z toho, že vlastně když jsme poprvé meditovali, tak to pro mě byla snad úplně ta nejsilnější meditace, což jsem právě vůbec jako nečekala, že by se to takhle na poprvé povedlo a že by to takhle šlo. Byly samozřejmě i meditace, kterými tolik nešly, nebo prostě nešly. Necítila jsem se v nich třeba úplně dobře, nebo mi nepřinesli to, co jsem jako očekávala, že mi přinesou, ale vím, že i tohle je cesta a že se tím každý musí projít. Takže mě se nejvíc líbilo tohleto, že jsem tu meditaci mohla provádět s někým, komu můžu věřit a vím, co dělá. Takže to bych chtěla Anice hrozně moc poděkovat, že mi byla takovýmhle průvodcem a zasvětila mě tady do toho světa, protože o meditacích je toho spoustu, ale připadá mi, že dneska to málo kdo žije. Takže jsem moc ráda, že mě to Anička mohla takhle naučit, protože je krásná bytost a šíří kolem sebe neuvěřitelné věci. No a jestli cítím změnu před a po, určitě jo. I když mám trošku strach z toho, že až se zase vrátím do Čech, že na mě padnou ty sračky, které na mě padaly předtím, než jsem sem jela.
ale našla jsem tady v sobě takovou tu sílu, jakoby to nevzdávat. Protože tím, jak jsme si sdíleli všechny ty příběhy a ne všichni jako to měli v životě třeba jednoduchý, tak to jako jde. Když člověk chce, takže to mi dalo obrovskou naději to nevzdávat, protože už jsem kolikrát to tady na tom světě chtěla ukončit a teď jsem si uvědomila, že vlastně je ten život hrozně hezký a stojí za toho žít. Takže to je asi pro mě ta největší změna, že jsem našla tu naději, že to bude dobrý. Takže. Takže to je všechno a bych chtěla Anice hrozně moc poděkovat za tuhle tu příležitost, protože to byl pro mě jeden z nejhezčích týdnů v životě. Nikdy jsem nebyla na takovýhle jako dovolený s kamarádkama, s ženama, s holkama a hrozně jsem si to užila. Takže děkuju moc a určitě tohleto doporučuju. Myslím si, že je to pro kohokoliv, kdo v životě třeba hledá nebo tápe nad svým životem a zároveň i pro lidi, kteří si chtějí prostě užít hezký týden a naučit se něco nového a potkat fajn lidi. Takže já doporučuju a děkuju moc. Tak ahoj, já vás zdravím. Jmenuji se Veronika a chtěla bych vám říct moje zkušenosti tady s retreatem na Sardinii u Aničky. Proč jsem se rozhodla vůbec na Sardinii za Aničkou jet. Chtěla jsem určitě se uklidnit a načerpat nové síly. A chtěla jsem taky získat novou kreativitu, protože jsem hodně tvořivý člověk, ale nějak jsem ji za pochodu ztratila. Takže myslím si, že všechno tohleto se mi splnilo. Získala jsem novou kreativitu, odpočinula jsem si a zároveň jsme cvičili jogu a meditovali, takže i fyzicky to bylo i náročné. Ale splnilo to účel o 1000% víc, než jsem si vůbec dokázala představit. Bylo to tu naprosto úžasný. Anička umí vytvořit skvělou atmosféru, uklidňující a člověk se cítí naprosto uvolněný. Co se mi nejvíce na retreatu líbilo, tak to byly asi výlety, protože mám ráda cestování a moře a hory a viděli jsme spoustu nádherných míst. Jeli jsme třeba na Asináru na ostrov, tam jsme jezdili na kolech, byly tam krásné plážičky malé a hlavně volně žijící oslíci. Takže s těma jsme se pomazlili a byli úplně úžasní. A včera jsme byli na jedné pláži, které se říká Evropský Karibik. A tam to bylo taky úžasný, krásný moře. Zacvičili jsme si jogu u moře, takže to bylo naprosté uvolnění. Co se týče meditací, tak mě hodně překvapilo, že se člověk do toho dostane tak hezky dostat. Dokáže tak hezky dostat. Cítí se najednou úplně jak v jiném světě. Co se týče stravy, tak jsme měli takovou detoxikační stravu. Každý den na jinou čakru, vlastně každý den třeba první čakra byla červená, takže jsme měli snídaní v červené barvě, takže to bylo taky super. Já jsem pila normálně doma každý den aspoň 2 kafe a tady jsem se tak očistila a neměla jsem vlastně ani jedno a vůbec jsem ho nepotřebovala, takže jsem ráda, že i tohle jsem mohla prožít, protože jsem si myslela, že mám třeba i závislost na kafi a zjistila jsem, že vlastně žádná závislost ani není. Co se týče programu, tak ten byl hodně individuální a přizpůsobovalo se to tomu, jak jsme byli unavení třeba po józe nebo
nebo jestli jsme měli dost energie na výlet, takže buď jsme jeli na výlet, nebo jsme odpočívali, nebo jsme si četli knížku, nebo jsme si povídali. A jestli cítím změnu před příjezdem a teď, tak určitě jo. Mám víc sebevědomí a jsem odhodlaná udělat v životě změny, které vím, že potřebuju. A taky mám hodně kreativity, kterou jsem hledala a doufám, že toho všeho naplno využiju. A ani se chci moc poděkovat za to, že jsem měla možnost jí poznat i Paty, která tu s náma byla a cvičila jogu. A Lucince taky, všechny jsou to úplně krásné bytosti a mám je moc ráda. Tak ahoj. Proč jsem se rozhodl jít na tenhle retreat? Jsem hodně vytížený v práci, prostě celkově takový tlak odevšuť a přítelkyně to zahlídla, moc se jí to líbilo, tak jsem si říkal, proč to taky neskusit, proč neskusit něco novýho. A navíc na krásný ostrov na Sardinii, takže za mě to bylo asi jasný. No, nejvíc se mi to určitě líbila bych to řekl jednoduše, dokonalost mojí dokonalosti. Úplně nádherná vila, která je za mnou. Nádherná zahrada, perfektní lidi, perfektní přístup, nádherný výlety na ostrov Asinara, nádherná tam ta záchranná stanice pro želvičky a hrozná pohoda, klid, čistá hlava, něco, co jsem strašně dlouho nezažil a jsem za to moc rád. Jsem cítil změnu oproti tomu, když jsem přijel a teď, tak obrovskou. Za prvý, vážím si daleko víc sám sebe, to jsem předtím nedokázal a byl to asi velký kámen úrazu v mém životě, nebo je, doufám, že se to uchovám i nadále. Pak samozřejmě obrovský vnitřní klid, obrovský. Já jsem vždycky myslel, že už se mi rozkočí hlava všema těma možnýma myšlenkama, tím stresem každodenního života, tlakem ze všech stran i svým vlastním hlavně tlakem. A to tady úplně zmizelo a taky pevně věřím, že budu se to snažit nadále uchovat. Co se týče meditací, tak to bylo úplně poprvé pro mě. První dva dny jsem se úplně nedokázal uvolnit a pak jsem se prostě opravdu dokázal osvobodit od myšlenky a opravdu poprvé jsem zažil, co to je ponořit se sám do sebe, nechat jenom plynout prostě tu volnost té hlavy a to ticho, no, úžasný, krásně hlavně vedený meditace od Aničky. Krásně nás tím provedla a myslím si, že se to tady nelíbilo jenom nejen mě, ale všem, co jsme tu byli. Jogi, tak úplně parádní, Paty je skvělá lektorka a má i pochopení, protože prostě ne každý je tak ohybný, jak druhý prostě, takže dokáže najít alternativu v různých pozicích prostě, aby to pro každého bylo prostě příjemné. A mě dokonce přestali bolet záda a kolena, strašně bolely kolena i záda už dlouho s tím několik let a v tom týdnu to bych neřekl, že jsme to nějak přeháněli s tím cvičením, s tím obrovskou úlevu. Dokážu sedět i narovnaně, což je pro mě úplně wow. A program byl taky perfektní. Bylo to takový free, prostě nebylo nic úplně, jako by bylo to původně naplánovaný, ale de facto se vždycky improvizovalo, mělo se na výlet v pondělí, jelo se v neděli, yoga měla být ráno, byla třeba odpoledne, včera jsme cvičili na pláži, běhočky, to bylo krásné. A vlastně to bylo skvělý, tohle to na tom bylo úplně pro mě taky prostě fajn, že není nic prostě striktně daný a je to takový otevřený.
hrozně mi to dalo. Nelituju toho a moc rád bych klidně někde příště znovu. Takže proč jsem se rozhodla jet na retreat k Aničce? Je proto, že jsem cítila, že potřebuji trochu odstup od toho, co prožívám doma. Získat trochu nadhled nad třeba vztahem partnerským, nad prací i nad sebou sama. Cítila jsem, že doma v nějakých věcech stagnuju a potřeba jsem nějak jako rozproudit prostě, získat prostě nadhled. A neměla jsem ale vlastně žádný očekávání od toho, co se jak bude dít, nebo co budeme dělat, ani třeba jaká skupina lidí tady bude. Spíš jsem si myslela, že všechno, co se tady bude dít, že se nějak budu zpracovávat sama a že se tu pojedu hodně jako vevnitř. Ale vlastně skupina, která se tady sešla, tak byla prostě božská a úplně přesně přijeli lidi, který prostě třeba řešili podobné témata zrovna, který byly podobně naladěný. Prostě nezměnila bych jedinou věc. A kdybych měla vypíchnout nějaké věci, nebo nějaký třeba program, který mě nejvíc jako zaujal a dotknul a ovlivnil, tak bych zmínila určitě cvičení, které jsme dělali včera. To bylo na ne cvičení. A to pro mě bylo asi úplně nejvíc obohacující a očistný. A mám z toho velikou radost, že jsem do toho šla, i když jsem měla z začátku trochu jako obavu, ale vnitř jsem cítila, že mě to láká, že to potřebuju. No a potom se mi líbily procházky na pláž hodně, čistila jsem se tím hlavu a úplně nejvíc ze všeho se mi líbilo to sdílení, které tady probíhalo mezi lidma. To pro mě bylo úplně nejvíc obohacující a takový, že jsem ocenila, protože doma takovýhle lidi neznám nebo nemám jich tolik a ty, který mám, tak jsou třeba daleko ode mě, takže se nescházíme tolik. Takže ta intenzita toho sdílení a hloubka, do které jsme se pustili všichni, prostě každý jeden z nás, který tu byl, tak byla úplně nesmírná pro mě, ještě jsem to nezažila nikdy. Takže to pro mě bylo úplně asi nejvíc, kdyby se nedělalo nic jiného a jenom jsme se vlastně povídali a sdíleli. A Anička to vlastně prokládala tím cvičením a meditacema, což bylo taky božský. Tak celý to bylo moc hezký balíček věcí. A jestli cítím změnu před a po, jo, jako rozhodně. Ještě samozřejmě nevím, jak se to projeví doma, až přijedu, ale vevnitř cítím hodně otevření se světu a životu a cítím se lehčejc. Ne ani tak, nebo taky po fyzické stránce, protože strava tady byla odlehčená, ale spíš potom jako po té energetické, kde jsem odhodila prostě spoustu věcí, které vím, že jsem nepotřebovala a že jsem se sebou táhla z různých důvodů. Tak právě ty cvičení, které tady byly, mi pomohly je pustit a díky tomu se vlastně cítím víc sama sebou. Takže asi tak. Děkuju, Aničko.